Dneska se opět podíváme na Pet Simulator 99, no a v dnešním videjku se podíváme na videjko z naší série, kde testujeme různé věci v Pet Simulatoru 99, co se vyplatí, co se nevyplatí. No a tady to videjko navazuje na videjko, ve kterém jsem otevíral charmy za víc než 1,5 miliardy gemů. Pokud jste to neviděli, bylo to víc než 65 tisíc charmů. No a samozřejmě to videjko vám hodíme tady nahoru do záložky. Budu rád, když se na ní mrknete, no a samozřejmě nezapomeňte zkontrolovat odběr, zkontrolovat zvoneček, ať žádný další videjko neprošvihnete, no a nezapomeňte taky hodit palec nahoru a dorazit za náma na Ki, kde můžete za sledování získat zdarma gemy, huge, robuxy a spoustu dalšího. No a dnešní videjko teda navazuje na to minulé videjko, no a pokud teda jste videjko viděli, tak víte, že tady na mainu mám spoustu, ale spoustu charmstoneů v jednom z boxů, no a tady ty charmstoney dneska se budu snažit nějakým způsobem využít. Bude to zajímavý, jsem na to hodně, ale hodně zvědavý a samozřejmě doufám, že všechny ty charmstony použijeme tak, jak bychom měli. Máme tady 38 overload charmů, máme tady 122 royalty charmů, máme tady 811 glitteringu, no a právě glittering bude charm, o kterým dneska se budeme bavit a charm, který dneska budeme hodně, ale hodně používat. Pokud nevíte, tak glittering charm vám vlastně dává to, že se vám random spawnujou diamondy na vašem účtu, respektive peti, který mají na své glittering, vám spawnujou diamondy. No a ty diamondy dostáváte normálně do vaší kapsy. Je to docela OP, když máte 99 huge petů, po případě titaniku, a na každý z nich dáte glittering. No a my se dneska to pokusíme na všechny moje huge hodit, nejenom na mainu, ale samozřejmě i na altech. Mám tady teda tady multiple glittering, že můžeme dávat glittering na víc těch petů, ale první se pokusíme na všechny pety, které máme v Rainbow, hodit nějaký ten overload charm, protože můžete mít jeden overload charm na jednoho peta, takže můžeme hodit tady overload, tady overload, tady overload, můžeme hodit sem, a krásně sem, takhle, boom, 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 prostě to naklikáme, co nejvíc to půjde tam, kde nemáme už žádný sloty na další charmy. Plus samozřejmě preferuju to házet na ty Rainbow Huge, protože Rainbow a Shiny Hugeové dávají větší damage, než dávají normální Hugeové, takže to za mě se vyplatí asi úplně nejvíc. Mrkneme se ještě, jestli tady nemáme nějakýho jinýho, na kterého bychom to mohli hodit. Máme tady třeba dva nový, tady máme nějakýho Shiny, tady máme nějakýho Golden, můžeme hodit. Vím, že teď utrácím, ale věřím, že se mi to pak v budoucnu vrátí právě v té investici do těch glittering charmů, což si dneska samozřejmě otestujeme a jsem zvědavý, co tomu dneska řeknete, protože já jsem na to extrémně, ale extrémně zvědavý. Tady už teda glitteringy máme, tady můžeme hodit takhle a tady teda už máme všude sloty, takže to by mělo být pohodice. Dávám confirm, použijeme asi všechny naše overload charmy. Když se teď podíváme na overload, tak zbyl nám jeden. Teďkon jdeme teda na glitteringy a musíme mít na každém našem hugeovi jeden glittering. Explain tady Titanic Luckyho, na něj asi úplně glittering dávat nebudu. Každopádně tady můžeme teda naházet glittering, aby jsme měli aspoň jeden na každým z mých hugeů. Pokud budeme mít dva, tak to nevadí, můžeme samozřejmě pomocí charm chizlu vyházet. Glitteringu máme hodně, takže to můžeme naházet úplně na všechny pety, který mají teda slot, protože aby jsme nemuseli to zbytečně používat znova, když jsme tam nepoužili overload, takže tady třeba to používat nebudeme. Tady taky ne, ale třeba tady někde dole, kde budeme mít slot, tady můžeme použít, tady ne, tady ty pety nemáme equipnutý, tady můžeme použít, tady taky, samozřejmě můžeme tam dát i royalty charmy, ale ty jsou daleko dražší než glitteringy, takže royalty charmy já se snažím taky samozřejmě používat, ale je těžký jich mít úplně full na všech huge, a myslím si, že ty royalty charmy teď nejsou zas úplně tak dobrý, jako právě třeba teď koncou glitteringy. Samozřejmě až bude padat třeba zase víc diamondů, až to trošku fixnou, tak třeba budou lepší ty royalty charmy, takže máme to tady poekvipovaný, měli bychom mít na každém našem huge petu, kterýho máme u sebe, aspoň jeden glittering, no a my teď konci jdeme poslat na naše alty glitteringy a jdem si udělat co největší equip na altech a jdem si tam hodit všude glittering a pak si musíme teda otestovat, kolik že nám to dá třeba za hodinu, kolik nám to dá za dvě hodiny a tak dále a tak dále. Samozřejmě výhoda je farmit posledního
lokaci, protože když farmíte nějaký eventy, kde je maximálně 15 pet equip, tak vám to dává jenom z 15 petů toho glitteringu, vždycky vám to dává podle toho, kolik těch petů máte equipnutých, takže já jdu posílat a uvidíme se za chviličku. Trvalo mi to připravit docela dost dlouhou dobu, každopádně je to ready. První můj alt účet dostává právě teď glittering na všech svých 82 necelých huge petů, je to teda 82 minus nějakých 6 huge. Můj další účet získává taky glittering na všech svých 84 huge petů. Můj další účet získává glittering na svých 80-79 huge petů. No a můj poslední účet získává glittering na svých 104 huge petů, ne kecám, 99 vlastně maximální equip, 104 je počet vajíček maximum, který můžeme otevírat, to znamená, že bysme teďkon měli mít dohromady na 5 účtech na všech petech glittering. No a my teďkon jdeme udělat jednu takovou věc, že vypneme autofarm na všech účtech, půjdeme na všech účtech do mailboxu, pošleme si ze všech účtů najednou všechny gemy, který aktuálně máme, no a uděláme pokus, kolik budeme schopni na jakým účtě nafarmit, třeba za nějakých 10 minutek, pak to sečtem, vynásobíme. Vím, že je to takový pokus, že záleží, jaký máme třeba ještě poušny, jaký máme fruity a všechny tady ty věci. Každopádně nebudeme vůbec, ale vůbec vybírat žádný daycary, nic takového. Prostě budeme jen a jen pouze farmit. Já to jdu teda teďkon udělat, naposílám si to všechno do Trading Plazy, mám vyprutý všechny moje huge pety na farmení a naposíláme teda všechny gemy, které půjdou, když budeme mít plus minus nějakou tisícovku, tak to asi nevadí, tady máme třeba 19 tisíc, to si myslím, že je úplná pohodička. Jdem na náš další účet, kde si to taky teda všechno naposíláme do plazy, musíme tady vypnout farmeníčko, tak 35,1 mega, pošleme, boom, tady na tom účtě už to máme vyprutý, tak si to taky pošleme do plazy, 47,1 mega. No a teď už nám zbývá jenom tady na mainu, tam si pošleme do plazy 109 milionů a ještě nám zbývá nějaký účet, ještě tady ten, tady máme 43,9 mega a nemáme dost, takže musíme 43,85 třeba takhle, aby nám zbylo fakt co nejméně, zbylo nám tady 39 tisíc, víc asi utratit nemůžu, mohl bych si to tradenout na jeden účet, ale myslím si, že pro náš pokus plus minus by to mělo stačit, kolikže dostaneme. Možná jsme mohli ještě změřit to, kolik jsme dostávali před tím glitteringem a potom glitteringu. To bychom třeba mohli pak udělat na nějakým z mých dalších altů, kde třeba nemám tak velký pet equip. Každopádně teď už dáváme teda všechny moje účty najednou na 10 minut farmit poslední lokaci a myslím si, že já jsem nejvíc zvědavý ze všech, kteří koukají tady na to videjko, jak dlouho nám bude trvat třeba nafarmit 1 milion na všech mých účtech najednou. Hodíme tam asi Fortune flagu, ať je to tak nějak co nejvíc fair. Plus tam hodíme Ascender, zapínám odpočet právě teď a ty účty tam jdu postupně dát, pak je postupně budu vybírat, až začne zvonit budí a uvidíme, jak to půjde. Takže účet číslo 1, 3, 2, 1, teď. Dávám ho tady do prostředka autofarm, nahodíme tady nějaký Ascendry, nějaký Fortune flagy, účet číslo 2, nahazujeme do prostředka, účet číslo 3, nahazujeme do prostředka, účet číslo 4, nahazujeme do prostředka a účet číslo 5, nahazujeme do prostředka. Teď už jenom budeme čekat, kolik že teda budeme schopni nafarmit. Možná bychom taky mohli udělat pokus, kdybychom nefarmili a jenom bychom stáli na místě, kolik by ten glittering nám byl schopný nagenerovat, ale to si myslím, že je jakoby zbytečný, že vždycky u toho budeme nějakým způsobem farmit, ale aspoň bychom rozlišili to, že třeba na některých petech máme Diamond Charm, na některých máme Royalty, některý jsou vylevlený, někde máme poušny, nemáme poušny, takže to bychom aspoň rozlišili. Já jdu teď 10 minutek počkat a pak se vám ozvu, jak moc OP to je. Posledních pár vteřinek a jdem se konečně podívat na výsledek, budu to brát zase podle těch účtů, podle toho, jak jsem je aktivoval. No a samozřejmě první účet 70
62k. Musíme to brát tak, že ty účty nemáme taky na privátu a nejsou na nich vůbec, ale vůbec aktivní žádný, ale žádný další poušny. Je to prostě jenom klasický farm a klasický huge peti. V poslední lokaci tady máme teda main 439k a poslední účet 206k. No a dohromady jsme nafarmili na všech pěti účtech za 10 minut nějakých 837. No a dohromady jsme nafarmili na všech mých účtech 873 tisíc, to znamená skoro 0,9 milionů za 10 minut, to znamená, když to vyhodnotíme krát 6, tak jsme nafarmili něco přes 5 milionů za hodinu, když to vynásobíme 24, tak je to nějakých 125 milionů za hodinu na všech mých účtech. Jsem hrozně moc rád, že jsem se k tady tomu dokopal, už hrozně dlouho jsem přes prázdniny přemýšlel, že to natočím a že uděláme velký opening charmu a samozřejmě, že si pak hodíme ty glitteringy na všechny moje účty. Myslím si, že 125 milionů farmení bez jakýkoliv poušnů a všech tady těch věcí na většině z mých účtů, kromě mého mainu, je moc, ale moc dobrý, plus samozřejmě ještě budou se nám zvyšovat ranky, tím pádem se nám bude zvyšovat i ten náš příjem. No a do toho ještě farmíme tady pety, to znamená, že nám může padnout ještě nějaký active huge pet, může nám samozřejmě padnout i nějaký tady ten eventový pet, nebo respektive ten kawaii pet a spoustu dalšího. Já teďkon jdu hodně, ale hodně farmit, protože hodně z vás si kupujete věci zadarmo na Kiku, tak ať mám na to vám to rozdávat. Jsem hrozně moc rád, že jste dokoukali dnešní videjko až do konce. Natáčení trvalo sice díl, ale já doufám, že odpovědi budou stát za to. Napište mi schválně do komentářů, kolik vy nafarmíte na vašem účtu za 10 minutek. Nezapomeňte zkontrolovat odběr, zkontrolovat zvoneček. V popisku najdete odkaz na náš merch, Instagram, Discord, tak je tam odkaz na Kik, který je zdarma, plus navíc dostanete za to nějaký odměny, když tam budete sledovat. No a taky je tam odkaz na Alzu, na Heurejku, až budete cokoliv online nakupovat, klikněte na ten odkaz, moc tím podpoříte, nestojí vás to nic navíc, pokud hrajete Fortnite, sac varmi LP a vidíme se zase u dalšího videjka nebo na streamu, doražte a čau čau!